Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars, další klasickou challenge. Dneska tady máme Hall Screen challenge, což znamená polovina obrazovky challenge. Předvedu. Ono to zatím vypadá fakt špatně, ale věřte mi, že je to úplně v pohodě vymyšlený, jo? Takhle vezmete, přetáhnete, jo? Geniální, že jo? Vy jste to neviděli. Teďka mám zakrytou půlku obrazovky a dnešní challenge je o tom, abych vyhrál nějaký meč. Takhle, jo? Budu mít možnost se normálně pohybovat, normálně střílet, ale neuvidím půlku obrazovky. Takže vlastně neuvidím nikoho, kdo se ke mně blíží, ani nikoho, kdo na mě bude střílet z nějaký větší vzdálenosti. Tohle možná fungovalo v Clash Royale. A to video se vám líbilo, já si to pamatuju, ale tohle je Brawl Stars, OK? Tady to nefunguje, já to vím už teďka. Pokud mě budeš chtít podpořit v tvorbě dalších stupidních challenge, tak rozhodně nezapomeň pod tohle video kopnout like, přilaš mi odběr, anebo ta nejlepší možnost, můžeš si koupit můj nádherný merch, který najdeš pod prvním odkazu v popisku, anebo tady nahoře na kartě. Když pod tohle video dáte 20 000 lajků, tak si příště zahraju Brawl Stars naslepo. Zavážu si oči a budu hrát Brawl Stars. Vím, že to nedáte. Pojďme se vrhnout do dnešní úžasný challenge. Vy vidíte klasicky celou obrazovku. Teď vám předvedu, co vidím já. Tady ještě, abyste měli důkaz. Perfektní, že jo? Já si taky myslím. Základní strategií je vzít si někoho na blízko, protože asi jako třeba s Coltem bych toho dneska moc nezvládl, že jo? Opět, jako já mám pocit, že to hraju nějak často teďka, jo? Nedosáhnu tam, počkat. Nadzvednu papírek. Já chci zpátky. Počkat, jo, tlačte zpět, dobře. Teďka nadzvednu papírek. Yes! Povedlo se mi nakliknout Bulla. Tak dneska si zkusím zahrát tuhle tu úžasnou challenge s Bullem. Já mám pocit, že Bulla tahám do těch challenge nějak často, jenže ty challenge prostě tak většinou vychází. Ne, odlepuje se mi to. Sakra. To je porod tohle. To vypadá tak příšerně. Bully navolený, solo showdown taky navolený, mě už teďka stačí zmáčknout jenom to nádherný play tlačítko. Vítám se ve... to je tak stupidní challenge. Dynamike, kámo, nevidím tě. Já nevím, jestli to mám udržela takhle na webce, abyste viděli, že opravdu jako nevidím. Ty vole, to je hrozný. Já ani nevím, kolik mám HP, chápete to? Teďka slyším zvuk, že mám málo HP. Teď vůbec třeba nevím, kam chodím, já to nevidím. Ty vole, ne, já jsem na Wi-Fi, lidi. Vypadá to, že jsem si vybral další skvělou challenge. Musím se vypnout z Wi-Fi a přepnout se na data. Už jsem si to roztrh. Pane bože. Takhle jsem si to roztrh, ale není to nic závažného, jo? Pořád tam vidím úplný kulový. Druhá hra v týhle z tý úžasný challenge. Tentokrát půjdu někam dolů, protože nahoře vidím úplný prdlačku. A jo, to je taky vlastně další strategie. Pokud budu chtít vidět, tak budu muset chodit pořád dolů. Jo, vidím Colta. Vidím, ne, nevidím, až teď vidím Piper. Trefuju něco? Třeba absolutně... To musí u vás vypadat tak strašně vtipně. A já prostě nevím, co tam dělám. Tohle video bychom mohli pojmenovat jak ztratit v 10 minutách 300 pohárků s Ogim. To je prostě content, co teďka tvořím v poslední době, protože jen co sednu k nějakému videu a zapnu nějakou challenge, kterou jste mi vymysleli, tak přicházím o pohárky. Ale jo, je to entertaining, já to chápu. Colt, super, toho bych mohl zabít, ne? Já už si nic nevidím. Tohle za kravinu, ty vole. Začínám být pěkně nervní. Viděl jsem dvě česky, jdu pro ně. Ne, já si seberu tu jednu. To bude můj první powerpoint v týhle powercube challenge. První powercube je můj. Ten Jean tady uteče, nebo jako se bude snažit hrát kámoše. Ok, ty česky si vezmu. Každopádně za to bych chtěl Jeanovi poděkovat, což znamená 3 powercuby. To minulá. Ty vole, teď já musím být u ní teďka, ne? Ne, naskakuje mi super abilitka, což znamená, že jsem vodní, což znamená, že jsem ji nehitoval. Ale ne, já zase nevím, kolik mám HP. Hej, to je úplně nejhorší věc na světě, já prostě nevím, kolik mám HP. Já jsem to za celou dobu neviděl. A najednou z ničeho nic na mě skočí Primo, aniž bych to já tušil.
No taky tě zdravím. Pokud si chcete zkusit, jak extrémně složitá a extrémně debilní tahle challenge je, taky si přilepte půlku obrazovky u svých telefonů, tabletů či počítačů, pokud to hrajete na počítači. A bavte se, je to skvělý. Jo, a mám divný vlas, já vím. Jo, je to nezvyk. Hele, Frank, tak toho zabiju jak nic, to je úplně pohodička, ne? Okej. Okay. Jo, další bull. Ani nevím, že to seš chlapáku. Ale docela slušně tě teďka hituju, nemyslíš? Ty vole, jasně, do mě se ale ještě pustil někdo jiný. Nějaký pokud třeba. Petráčku, youtubeři, čeští, slovenští, Brawl Stars youtubeři. Nevím, kolik vás je, upřímně si teďka vybavuju jenom Petráčka, jo. Prosím, natočte tuhle challenge. Fakt mě zajímá, jak vám to půjde, protože tohle je tak neskutečná kravina. Já nevím, proč jsem na to kývnul. Nejlajkovanější challenge pod minulým videem byla Mortis Movement Challenge, což znamená, že si vezmete Mortise a můžete se pohybovat jedině jeho útokem. Na tu challenge se těším, o tom žádná, ale tohle se mi zdálo zajímavější, takový kreativnější, víte? Poslední útok v téhle challenge. A víte co? Víte, co mě teďka napadlo jinak? Tohle video, tahle challenge absolutně nedává smysl a je úplně... Mám chuť si vyškrábat oči teďka. Takže, já se odměním. Já se odměním za to, jak tu teďka trpím. Otevřu si čestky, uděláme opening, je jich sice jenom 57, dělal jsem openingy ze 120, 130 čestek, ale jak jsem říkal v minulém videu, nechce se mi to sbírat, nemám na to náladu ani energii, úplně se na to těším, úplně mám chuť teďka zapnout další hru a co nejrychleji prohrát. No, vezmeme si třeba Shelly, pokračujeme v tomhle tom úžasném zobrazovacím režimu, třeba dám i nějaký svůj první kill. Hej bože, lidi, fakt ani nevíte, jak moc si teďka přeju dát kill. Já věřím, že kdybych hrál na tabletu, tak to bude o něco jiný, protože opravdu to zorný pole tam bude o něco větší. I přestože bude stejný, tak bude větší. A bylo by to určitě o něčem jiném, ale na tomhle malém telefonu v moment, kdy zakryjete půlku obrazovky, se ta hra stává nehratelnou. A nehratelné hry jsou špatné hry, jo? Taky jsem zjistil, že jsem se motal v jezírku. A Frank, mně ani nedošlo, že v moment, kdy zakryju půlku obrazovky, opravdu neuvidím život svojí postavy. To je úplně to nejhorší. Já se tady procházím a vůbec nevím, co tu dělám, vůbec nevím, proč to dělám. Počkat, něco hituju, to je Frank, že jo? Upřímně jsem doufal, že si nabiju tu super abilitku, že dám svůj první kill. Dost. Já se vzdávám, oficiálně. Byla ta úplně nejtěžší challenge, kterou jsem kdy dělal a bez pochyby i ta nejdebilnější. Teďka, pro změnu, vezmeme si Bula, protože jsme s ním dneska šli hodně her. Nevím, proč mluvím jak schizofrenik, protože jsem s ním dneska šel hodně her. A předvedu vám, jak úžasný hráč Brawl Stars jsem, v moment, kdy mě nic nelimituje, můžu používat super abilitku, můžu si aimovat, jak je mi libo, a můžu si užívat plnohodnotného gameplaye. Po dlouhý době si dáme klasickou hru showdownu, ve které vám ukážu, že moje skilly jsou ještě stále. Stále existují prostě, jo? Teď se třeba jejich střelám můžu konečně i vyhýbat a tady bude fight, jej, tak už se zabijte. Krásný! To se netrefil chlapáku, ale predikt dobrý. Čekneme, jestli tady nikdo není, samozřejmě, že tady číhala Rosa, samozřejmě, že má super abilitku. Dále hra se nestala. Já jsem dobrý hráč Brawl Stars, víte? Já jenom potřebuju prostor na to, abych to předvedl. Nechci nic říkat, Kájo, ale mám pocit, že jsi ti rozbila GPSka, protože jako jezdíš tady docela jak depo. Yes, máme první kill, sice je to proti Kájovi, který měl málo HP, ale sakra dobrý pocit. Konečně ta hra o něčem je, dámy a pánové. Teďka tahle ta Piper se snažila utíct super abilitkou a následně mě chtěla asi zabít větší vzdálenosti, ale tu její příležitost jsem jí perfektně zkazil. Další rou začíhající na středu, no tak to už ani, bože, humus. Ale... Pak je tady, čekala, že se tam dojdu, co? Ale já se nenechám napálit. Takhle si tě odstrčím a jo. Jdu pryč teda. To se tě nepovedlo, holka. Jak to, že mě netrefila? Co se to děje? Já to nechápu. A nechápu, že jsem tohle vůbec přežil, protože v moment, kdy se na mě spojil meteorit, já to chápu. Hra vyhodnotila, že týmuju. Proto mezi mě nastřelila ten meteorit, protože si myslela, že... No, jasný, šikanujte mě, dobrý, já už nechci hrát, jo. V jednom z nejnovějších updateů totiž bylo, že v moment, kdy se dva hráči pohybují blízko sebe a neutočí na sebe, což vlastně, jako my jsme se snažili utočit, ale prostě byli jsme blízko sebe, tak hra vyhodnotí, že týmujete a potom proti vám jde všechno. Svítí nám tady shop, aha, megabox, skvělý, něco, na co nemám zase prachy. Jdeme si otevřít ty čestky, dámy a pánové, protože já si chci dát ten opening, já se na to těším úplně jak... Malá holka. Konečně, po takové době.
po takový době nějaká otvíračka, po takový době se na mém účtě zase bude něco zajímavého, po takový době budu mít zase goldy, za který budu moct upgradeovat. Aha, tady si vás vypnu, přátelé. A projedu těch 56, tak ještě 3 gemy, nádherný. No to si děláš strach! Nenávidíte mě! Nenávidíte mě! Absolutně nenávidíte! To je snad třetí opening v řadě, při kterém jsem dostal novýho brawlera. Nevím, jak to dělám, nechápu to, nemám nějak boostly účet, jsem úplně normální hráč, stejně jako vy. Výborně, právě jsme získali thumbnail. Wow. Wow, wow, wow. Jean, třetí mytický brawler, znamená to, že mám všechny tři mytický brawlery. Pokud nevíte, mytičtí brawleri jsou nejvzácnější brawleri hned po legendárkách, takže do h**zlu. To je zase sakra velká vzácnost, jdeme si otevřít zbylých 49 čestek. Je mi naprosto jasný, že už tam nemůže skrývat nic dalšího. Ale já si v klidu všechny ty čestky otevřu, vyzbírám si ty goldy z nich a následně za ty goldy něco upgradenu. Moc pěkné. Představa, že tady mám dvojnásobek a že jich tady otvírám 120, to by už by mě fakt piclo. Myslím si, že těch 56 na opening krásně stačí. 5 gemů, wow. Poslední čestka, bull a event tikety a to je všechno, dámy a pánové. Všechny čestky jsem vyzbíral. Mám 51 gemů a vím, že je to hrozně, dá se říct, nevýhodný nebo hloupý jít si koupit megabox, ale chci mít tenhle ten opening konečně zase po nějaký době pořádnej, takže odklikávám special offerku, kupuju si megabox a po sakra dlouhý době vidím takhle krásnou čestku v nějakém openingu. Tak si to pomalu odklikáme. 342 coinů, 9x Frank, 29x Daryl, 30x Tara, 32x Rosa, 46x Mortis, 6x event tikety a 400 token doubleru. Z těch token doubleru mám neskutečnou radost, ty mají totiž velikou hodnotu. A jinak jako no, asi se zase budu muset brzo koupit nějakou oferku s gemama, protože jsem na tom docela špatně. 2000 gemů, dámy a pánové, to znamená, že mě čeká maxování Spikea. V dnešním videu už toho bylo tak strašně moc, že si tohle radši nechám už na příště, abych taky měl o čem točit. Takže tohle je z dnešního úžasného videa všechno, já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za vaši pozornost. Ten začátek, ta challenge, to bylo takový zvláštní. Každopádně zbytek videa už se mi velice, velice líbil. Chtěl bych vám hrozně moc poděkovat za vaši pozornost. Pokud se vám dnešní skvělý video líbilo a chtěli byste ho podpořit, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem, můžete mi přihlásit odběr, můžete si zakoupit merch, který najdete pod prvním odkazem v popisku. Nebo můžete dát 20 000 lajků, abych příště točil Brawl Stars se zavázanýma očima. To je ode mě teda dneska všechno, já vám ještě jednou moc děkuju, mějte se krásně, těším se na vás zase u dalšího videa a ahoj.